Dobrý den, v tomto videu bych chtěl předvést základy práce s kontaktním nepálivým polem a konkrétně tady potom předvedu obvod jednoduchý s tlačítky na rozsvěcování svítivých diod. Takže to nepálivé kontaktní pole funguje tak, že tady jsou takzvané napájecí sběrnice, ty jsou spolu takhle všechny, jak to tady symbolizuje ta čára modrá a červená, tak jsou takhle spolu propojené všechny tyhle ty kontakty až na druhou stranu. Stejně tak tady ta druhá napájecí sběrnice je spolu taky jsou spolu ty kontakty propojené všechny. Stejně tak je to tady, jo, takže tady je to spolu všechno propojené, tyhle ty všechny kontakty až na druhou stranu a tyhle jsou taky vzájemně propojené. Tak tyhle ty sběrnice se obvykle používají pro připojení napájecího napětí, což je typicky potřeba nejvíce kontaktů k tomu. Takže to jsou napájecí sběrnice, pak jsou tady jednotlivé tyhle ty sloupce, ty jsou vždycky spolu propojené. Tyhle jsou vždycky vzájemně propojené spolu ty kontakty a tady je to předělené touhletou tímhletím prostorem a tady zase jsou spolu spojené těchto pět kontaktů a tak dále. Tenhle ten princip je používán u téměř všech nepájivých polí, takže pomocí toho můžeme vlastně realizovat různá zapojení. Pokud pak budeme používat nějaké integrované obvody, mikrokontrolery, tak se typicky zapojují takhle přes tenhle předěl, protože právě nám to umožňuje umístit sem nějaký integrovaný obvod, aniž bych tady ty nožičky mezi sebou zkratoval nebo spojil. Tak v tomto obvodu se jedná o zapojení svítivých diod, které se spínají při stisknutí tlačítka. Takže všimněte si, že tady mám jako zdroj na napájení jsem použil ten bateriový držák na 4 baterie typu AA. Dá se koupit řádově za, nevím, asi 40 korun. A už jsou tam přímo vyvedené dráty, které můžu snadno zapojit do kontaktního pole. Takže všimněte si, že jsem si dal teda kladný pol napájení tady do té horní červené sběrnice a záporný pol nebo zem jsem si zapojil tady do téhleté dolní části. Samozřejmě bych to mohl udělat všechno tady v téhleté horní dvojici řádků, nicméně pro přehlednost zapojení si myslím, že to je lepší dělat takhle, je to taková často používaná praxe. Takže tady vidíte, že mám propojené vždycky z napájecí sběrnice, jdu na tlačítko, tím tlačítkovým kontaktem buď to spojím ty dva kontakty tohoto tlačítka, nebo jsou standardně rozpojené, takže pokud dostisknu, tak vlastně spojím tento drátek z toho napájecího napětí, propojím tady s tímto kontaktem na diodu a potom přes ochranný odpor to jde do záporného polu napájení nebo do nuly správněji. Takže zkoušíme, že když stisknu tlačítko, tak se diody rozsvítí. Tak všechny najednou se mi asi nepodaří zmáčknout, nicméně samozřejmě to funguje. Tak je ještě potřeba dát si pozor na to, jak tu diodu zapojit, takže vždycky má dioda označen nějakým způsobem plus a minus, správně se tomu říká anoda, katoda, takže ta katoda to je to, co se vždycky připojuje k zápornému polu napájení nebo k nule, tak to je vždycky nějakým způsobem označeno, takže typicky to bývá, že je tady nějaké skosení na straně té katody, u té diody, a taky jeden z těch připojovacích drátků je kratší, takže když to tady, doufám, že to bude vidět na videu, takže když tu diodu vytáhnu, tak vidíte, že jeden z těch vodičů je kratší, takže ten, který je kratší, tak to je katoda, ten se zapojuje tedy vždycky k zápornému polu napájení. Takže tolik takový základní jednoduchý obvod.